Vážení přátelé, dobrý večer. Zdá se, že jsme všichni pohromadě a můžeme tedy zahájit. Pane profesore Vondruška. No, povíte mi to o přestávce. A můžeme tedy zahájit náš osvětový večer, který je věnován hudební tvorbě Járy Cimrmana. Myslím, že by bylo vhodné zahájit tento osvětový večer vzpomínkou vídeňského herce Klause Vogla z jeho knihy Stránky vyrvané osudu. Prosím, pana profesora Smoljaka. Klaus Vogel, Stránky vyrvané osudu. Když vídeňská operetní scéna Teatr an der Wien oprašovala po divadelních prázdninách svůj repertoár, tu o jedné odpolední zkoušce přistoupila k dirigentu Schmelingovi herečka Marlene Jelinková s prosbou, zda by se mohl podívat na její děcko. Dirigent vyšel s herečkou na zadní dvorek, kde mezi poskládanými kulisami seděl v kočárku asi půlroční chlapeček. Krásné dítě, řekl dirigent Schmeling, avšak Marlene Jelinková přiložila prst k ústům a řekla, poslouchejte. Tu teprve si dirigent všiml, že dítě má v ručičce klacík, kterým ťuká do zrezivělých blatníků kočárku. Upoutáno na kožených řemíncích, vyklánělo se z kočárku tak, aby mohlo rozeznít hned levý přední, hned pravý zadní blatníček. Někdy zazvonilo také o spirálu péra. Neuvěřitelné, vydechl po chvíli dirigent Schmeling. To dítě hraje melodii. Nebylo pochyb. Chlapec sotva odrostlý matčinu prsu hrál nápěv staré rakouské písně Žebráci z Vídně žijí tak bídně. O ním dítětem byl Jára Cimrman. Děkuji. Taková maličkost, přátelé. Ptal jsem se u šatny namátkou některých diváků, co jim jméno Cimrman říká. Jeden odpověděl, že Cimrman byl český dramatik vídeňského původu. Druhý ho považoval za vynálezce, třetí za průkopníka aviatiky a čtvrtý za filozofa. Všichni měli pravdu. Ono se totiž v Cimrmanově případě opravdu jen velmi těžko střelí vedle. Není snad oboru, do kterého by tento donedávna neznámý Čech plodně nezasáhl. Položme si však otázku. Kdybyste dovolili, kolego, já myslím, že bychom měli divákům vysvětlit, proč jsem oblečen jinak než ostatní pánové. Tak to je, přátelé, proto, že já v druhé půli večera budu dirigovat operu. Děkuji. Položme si však otázku. Zná světová veřejnost, nebo alespoň evropská, nebo nebuďme neskromní, zná česká veřejnost. Buďme ještě skromnější. Zná Cimrmanova Praha. Cimrmanova vnitřní Praha. Tedy Praha 1. Jeho hudební dílo? Nezná. Tady ovšem musíme vzít část viny na sebe. Je pravda, že o jeho činnosti na poli hudby vážné jsme dosud hovořili velmi málo. Dnešním večerem chceme tento dluh alespoň částečně splatit. Pane kolego, já totiž na sobě cítím takové podezřívavé pohledy, tak myslím, že bychom měli ještě divákům vysvětlit, proč když budu dirigovat operu, nemám na sobě frak, ale tento oblek.
Tak to je, přátelé, proto, že já chci dodržet Cimrmanovou zásadu, že dirigent představení má být vždy oblečen podle toho, v které době se odehrává děj na jevišti. A ještě já v druhé půli večera budu dirigovat operu Úspěch českého inženýra v Indii, která se odehrává v Troupech odpoledne. Volil jsem tento žaket. Cimrmanův hudební talent se projevil, jako tom svědčí příhoda s kočárkem, už v raném dětství. Škoda, že matka považovala chlapcovo výrazné hudební nadání za roztomilou dovednost a nijak dál je nerozvíjela. Jak velký to byl talent, dokazuje skutečnost, že dítě ponecháno samo sobě a ukájejíc svůj hudební put na věcech potřebných domácnosti, jako jsou například žehličky, pokličky, konve, dia nebo... Děkuji. Stvrdlý chléb, že? Prostě na všem, co zní, tedy... na všem, co zní. Tedy toto dítě přišlo v 5 letech na vlastní velice originální systém grafického záznamu hudby. Ale tady už bych bral slovo panu inženýru Ungrovi. Děkuji. Skutečně Cimrmanův grafický hudební záznam je průkazným svědectvím chlapcova nevšedního hudebního založení. Geneze tohoto systému je prostá. K předmětům, na které dítě doma hrálo, patřily i různé sklenice. Malý Cimrman velice brzy postřehl, že výška tónu závisí nejen na velikosti a tvaru nádoby, ale také na množství tekutiny, která je uvnitř. Jestli dovolíte, pane kolego, já si myslím, takové... že bychom to mohli předvést divákům názorně, že? A není třeba do skleniček ťukat. Stačí k tomu pouhý prst. Kdybyste byli laskavě chvilku ticho, já bych se to pokusil předvést přímo na skleničkách, kdybyste dovolil, pane kolego, které mám zde před sebou. Ano, děkuji. Tak, prst je třeba trochu navlhčit, že? A pak stačí malé pohyby. Já myslím, že si to naši diváci dokáží představit sami, že? Škoda, slyšeli jste? Škoda, že jste do toho mluvil. No nevadí. Tak tedy, malý Cimrman dosáhl záhy takové dokonalosti, že mu... že mu stačil pouhý pohled na sklenku a hned věděl, jakým tónem zazní. A tak si chlapec mohl sednout ke stolu a kreslit melodie přímo na čtvrtku papíru. Tady vpravo před vámi visí taková drobná skladbička, kterou Cimrman jako šestiletý složil k narozeninám své starší sestry Luizy. Já se vám pokusím Cimrmanův skleničkový hudební záznam demonstrovat. Nechoď domů opila, sestřičko má rozmila, po víně narazíš vždy do skříně.
Uvědomili jsme si nyní, jak je možné, že chlapec s tak výrazným hudebním nadáním se stal virtuózem. Než se rozhovoříte... Cimerman totiž neměl to štěstí, jako například Mozart. O tomto Mozart, tématu, jo. Já myslím, že tady by mohl vzniknout v posluchačích zase mylný dojem, že Cimerman jako dítě byl pouze zázračným fenoménem hudebním, že? To bychom se dostali zase do úplně opačného extrému. Ano. Je pravdou, že Cimrmanův talent se vyvíjel od samého začátku opravdu všestranně. Tak například již v 10 letech napsal tuto báseň. Krejčovský synek. Jsem synem Krejčího, co může být lepšího? Když potřebuji kalhoty, ušije mi kalhoty. Když potřebuji vestu, ušije mi vestu. Takový synek z hospody má zase jiné výhody. Chce-li však míti kabát nový, musí přijít k tatínkovi. Ano, Cimrmanův. Tak já si myslím, že ta báseň stojí aspoň za kratičký rozbor, že? Tak. Dítě si váží práce svého otce a projevuje svou radost nad tím, že se narodilo právě v rodině Krejčovské. A důvody této radosti nejsou nijak mlhavé, ale zcela konkrétní. Tatínek umí ušít kabát i vestu. Tedy úcta k práci a vědomí její společenské důležitosti. I bohatý synek Hostinského musí přijít k tatínkovi, protože jeho otec není sto kabát vyrobit. Tedy desetiletý autor již ví, co je dělba práce. No, to ano, ale já myslím, že jsme přetrhli niť referátu pana kolegy Hungra. Ano. A nebo ten... ten rýmový aparát básně. Ten je také pěkný. Ten je nádherný. Cimrmanův otec, na rozdíl od otce Mozartova, měl k hudbě vysloveně záporný vztah. Malý Cimrman nikdy neslyšel z tatínkovy dílny zpěv. Dokonce si ani nevzpomínal, že by si byl otec někdy broukal. A muzikální živnostník se však jednoho dne přece jen svou manželkou dal pohnout k tomu, aby koupil dítěti ve Schlesingerově vetešnictví za poloviční cenu 3/4 housle. A dopřál mu vyučování u vídeňského Čecha Vojtěcha Jedličky. Jedlička, houslista promenádního orchestru, si dal totiž u Leopolda Cimrmana šít svatební oblek. Jeho finanční možnosti nebyly valné a tak souhlasil s mistrovou nabídkou, že od ušití obleku dá několik lekcí houslové hry mistrovu synkovi. Oblek ho přišel, tuším, na 9 lekcí, že? Jo. Domníval se, že za tak krátkou dobu naučí malého Cimrmana na nejvýš tak smykům po prázdných strunách, ale žák jej brzy vyvedl z omylu. Už ve druhé lekci nebylo na prázdných strunách co procvičovat a Jedlička musel chtě nechtě přikročit k prstokladu. Po několika pokusech Cimrman hladce zvádl staccato i detaché a intuitivně tíhl k dvojhmatům. Už v 6. lekci, jak jsme zjistili, tlačil malý Cimrman svého učitele do druhé polohy, kde se Jedlička sám pohyboval jen velice nejistě. Svatební šaty byly dohotoveny k předposlední lekci, Jedlička s nimi nebyl příliš spokojen. Nicméně slíbil, že i hned po svatbě udělí svému žáku zbývající poslední hodinu. Nikdo netušil, když předchozích 8 lekcí proběhlo tak hladce, že 9. bude osudová. Došlo totiž k nečekané věci. Nevěsta se v předvečer sňatku rozhodla, že si Jedličku nevezme. A marně se jí vyptávali po důvodech. Vždycky prý se prudce zamkla v komoře a předtím zrudla. Jedlička nakonec usoudil, že jeho neštěstí zavinil špatně ušitý svatební oblek. No, my dnes s odstupem tolika let můžeme těžko objektivně posoudit, že zda Leopold Cimrman ušil zmíněné šaty dobře či špatně. O jeho krejčovském umění víme jen tolik, že byl spíše kalhotářem a do sak se pouštěl nerad.
ať tak či tak, Jetečka se rozhodl, že se Krejčímu pomstí. Kdyby byl býval za ušití obleku zaplatil, jistě by chtěl zpátky peníze. Ale takto se odhodlal, že dostane zpět vše, co vložil do svého žáka. Uvědomíme-li si, s jakou láskou vzpomíná třeba Bedřich Smetana na svého prvního učitele Antonína Chmelíka, že? Nebo Josef Suk na venkovského kapelníka Plachého. Pak nám temná postava učitele Jedličky vystoupí v celé své obludnosti. Ostatně malý Cimrman vzpomíná na poslední hodinu u učitele Jedličky takto, prosím, citát. Milý pane inženýre, lajky ponechme v iluzi. Odpusťte, prosím. Nyní umíš hrát jako obstojný amatér, řekl mi učitel. Chceš-li být však virtuózem, a to ty jistě chceš, musíš vše, co si dosud hrál smyčcem před kobylkou, hrát ti za kobylkou. Přeji ti mnoho zdaru. Já, důvěřuje každému jeho slovu, jsem za odcházejícím učitelem dojatě volal. Děkuji mnohokrát, pane učiteli. A sotva Jedličkovi kroky dozněly, zkusil jsem první tahy po způsobu virtuózu. Bylo to žalostné. Vše, co jsem se dosud naučil, to vše náhle nebylo k ničemu. Struny vydávaly pištivé tóny, na něž práce levé ruky neměla nejmenšího vlivu. Jiné dítě by jistě mrštilo housličkami o podlahu a snad by je i rozdupalo. Já však byl houževnatý. Celá léta jsem vytrvale naslouchal skřípotu svého nástroje, nedbaje nadávek, kterými mě častoval můj nehudební otec. Děkuji. Tolik tedy otřesné svědectví samotného Cimrmana. Semeno zaseté bezcitným učitelem Jedličkou, tímto houslistou třetího nálevu, připravilo svět o druhého českého Kubelíka. Jeho lest prohlédl Cimrman už ve svých 25 letech, kdy jako asistent katedry fyziky na univerzitě v Heidelbergu pochopil, že kobylka rozděluje struny na dvě vzájemně nezávislá pružná prostředí. Že? Ovšem začínat dráhu houslového virtuóza na to bylo přece jen pozdě, a tak mistr po sobě zanechal na hudebním poli jen stopy v oblasti kompozice, hudební výuky a teorie. Děkuji za pozornost. Děkuji. A zde již přicházíme k dalšímu tématu, totiž k Cimrmanově tvorbě symfonické. V roce 1872 se Cimrman seznámil s kovářem Wolfgangem Jirsou. A hned, jak ho před kovárnou v kožené zástěře spatřil, rozhodl se, že o něm napíše programní symfonii. Popišme si tuto skladbu a přehrajme si některé zvlášť zajímavé motivy. Prosím, pane profesore. Skladba je trojvětá. Otevírá jí majestátní téma ohně. Rytmické furiozo měchů, zvonící kovadliny a sršících jisker přechází zvolna v plastický popis kovárny a jejího okolí. Kovárna je malé, sešlé stavení s kamennou podezdívkou, vyjádřenou durovým akordem žesťových nástrojů. Má cihlový komín. Ten hraje fagot. Dřevník je vzdálen od kovárny 20 kroků. Ještě dva, pane kolegu. Děkuji. Kolem dřevníku vede pěšina do vsi vzdálené asi 1,5 kilometru. Pro nedostatek času vynechávám. Široko daleko není les.
Tady se dřeva na 15 taktů odmlčí. Dřevo získává kovář od souseda Sluky, který mu je vozí jednou za týden, vždy v pondělí. Téma je ukončeno mohutnou kódou. Druhá věta je lahodným, zpěvným popisem kovářovy rodiny. Je to především starší syn Jakub, který dlí v rodině vlastně jen o nedělích, nebo studuje na reálném gymnáziu ve druhé třídě. Ano, sekunda. Učí se dobře, jen v počtech trochu pokulhává. Mladší synek Hans se bude od příštího podzimu učit klempířem. Plechy. Tklivé andante ho zastihuje na malinách. Kovářova žena Betty, drobná světlovláska, čeká další děcko. Buben. Dědeček s babičkou tráví většinu času na hřbitově. O všech svatých a na dušičky jim vnoučata nezapomenou přinést čerstvé květí. Třetí věta symfonické básně je zajímavá tím, že se nedochovala. O jejím osudu existují rozporné verze. Norský badatel Skansen soudí, že skladba je dvojvěta a třetí větu vůbec nemá. Naproti tomu hudební znalec dr. Emil Frey, správce zámku Březnice, upozorňuje na dopis, který Zimmermann za svého březnického pobytu dostal od skladatele Fibicha. Váš kovář Jirsa, píše Fibich, mě docela upoutal. Je to svěží, dovedně napsaná věc, až na třetí větu, která je vysloveně špatná. Proto vám ji také ani neposílám zpět. Doktor Frey upozorňuje na letopočet dopisu, rok 1894. Shodou okolností rok, kdy Fibich, pracující jinak pomalu a těžce, uvádí hned dvě hudební díla. Operu Bouři a Selanku v podvečer. Doktor Frey se domnívá, že ztracená třetí věta Zimmermannovy skladby je buď předehrou k Bouři, anebo druhým tématem zmíněné Selanky melodii známou pod názvem Poem. Jde-li o předehru k Bouři, znamená to, že se ve třetí větě kovář Jirsa z kovárny vystěhoval. Typický špeditér motiv, že? A přenekali svému švagrovi za směšně nízkou cenu. Vyjádřenou vaškovnými smyky kontrabasu. Jde-li o poem, pak Jirsa kovárnu naopak rozšířil přístavbou nového hospodářského křídla. A původní dřevěné části nahradil zděnými. Tolik, vážení přátelé, k programní jestli symfonii dovolíte, kovář Jirsa. Já myslím, že na tomhle místě by neškodila malá anekdota. Ona se týká právě seznámení Zimmermanna s kovářem Jirsou. To bylo tak. Zimmermann si jednou vyšel na odpolední vycházku. A co černé chtěl? V kamenitém terénu Jizerských hor se mu náhle ulomil železný bodec jeho vycházkové hole. Zimmermann zašel do blízké kovárny a požádal kováře o spravení. A kovář, ano, a byl to právě náš kovář Jirsa, se nejprve na hůl podíval a potom řekl větu, kterou si Zimmermann pro její vtipnost okamžitě zapsal do svého poznámkového sešitku. Kovář Jirsa tehdy řekl,
To jste divný chodec, když vám chybí bodec. Rozumíte? No ne, tak jak mě to slyšíte, to jste divný chodec, když vám chybí bodec. Ano, ovšem takových příhodných mohl vyprávět celou... Já myslím, že pro ilustraci by to našim divákům mohlo úplně stačit. Další kapitolu, totiž kapitolu o Cimrmanově činnosti hudebně pedagogické, otevře docent Vozák. K činnosti na hudební škole dostal se Cimrman díky svému přechodnému zaměstnání v inzertní kanceláři Neumann und Altmann. Mimochodem, toto byl jeho nejkratší zaměstnanecký poměr vůbec. Trval přesně 40 minut. Cimrman nastoupil do inzertní kanceláře ráno po velikonočních svátcích. Obešel své nové kolegy a s každým se srdečně přivítal. Když mu šéf vysvětlil, jak se třídí dopisy do inzertních rubrik, otevřel Cimrman první obálku. Po přečtení textu jeho zaměstnanecký poměr u firmy Neumann und Altmann skončil. Podaný inzerát hledal totiž zkušeného hudebního pedagoga, který by vedl vyhlášenou Krajbichovu školu poté, co profesor Leo Krajbich zemřel. Cimrman obešel své bývalé kolegy a s každým se srdečně rozloučil. Počáteční nedůvěru, s kterou ho paní Krajbichová přijala, Cimrman záhy rozptýlil. Prošel všemi učebnami a přesvědčili, že není nástroje, na který by nedovedl něco zahrát. A když jí během rozhovoru promazal žaluzie, spravil mlýnek na kávu a natřel dveře, poznala, že má před sebou člověka, kterého hledá. Cimrman se projevil nejen jako znamenitý hudební pedagog, ale i jako šetrný a prozíravý hospodář. Měl například stáj s vlastním chovem smyčcových žíní. Kromě toho si sám pěstoval i houslové struny. Jednou z prvních investic bylo zakoupení 4 ovcí. G ovce z Bavor, rumunské D ovce, A ovce karpatského chovu a štíhlé gazelí E ovce z turčanského svatého Martina. Promiňte, pane kolego, že vás zase přerušuji, ale já jsem si to tady už připravil, takže diváci teď na vlastní uši uslyší, jak to krásně zní. Tak bude to česká lidová, už mě koně vyvádějí. Slyšíte? To je zajímavé, teď jsem si to tu přehrával, tak krásně to znělo, už to tak nezní. No nebudu rušit. Pokračujte. Mezi majitelkou hudebního ústavu a jejím zaměstnancem se časem vyvinulo něžné pouto. Paní Róza byla Cimrmanovi inspirací k milostným písním, které se svým pojetím odlišují od veškeré tvorby tohoto druhu před Cimrmanem i po něm. Zatímco tradiční milostná píseň milovanou bytost chválí, Cimrmanovi milostné písně milenku kritizují. Milý pane inženýre, pochválit někoho není žádný kumšt. Horší je, máme-li k partnerovi kritické výhrady. To už málo kdo dokáže povědět tak, aby se milované bytosti nedotkl. A zde je právě příležitost pro umělce. Obsah, který by sám o sobě vyvolal možná slzy, je krásným obalem hudebním, učiněn libým. Děkuji. Milostné písně určené pro paní Rozu nazval Cimrman snad pod vlivem svého oblíbeného autora Jindřicha Šimona Bára pěkně znějícím názvem Pro vdovičku.
uvedeme alespoň ty nejzdařivější. Píseň s názvem Dvojice si můžeme dokonce i zaspívat, protože se nám dochoval hudební part. Dvě paže bílé, jak je to milé, dvě oči modré, i to je dobré. Ani dvě uši krásu neruší, tvých ňader párek, milenci dárek. Dvě tvé brady, to je jiné lépe, když se nepáří, když se brada k bradě vyne, pak se lásce nedaří. U dalších písní se bohužel dochoval jenom text bez hudebního doprovodu. Krása bez závoje. Když jde má milá po ulici, ať ráno je či poledne, k oknům se hrnou nájemníci, každý se za ní ohlédne. Muži si mlsně kroutí vousy, volají v duchu ahou. V představě vilné ruce mnou si, tuhle tak vidět nahou. Kdyby jen věděli, jak si kostnatá, hned by nám přestali pušit na vrata. Vzácný kámen. Proč máš, milá, na svém líčku ochlupenou bradavičku? Je to tvá piha na kráse, že odstranit ti nedá se? Dám ti k svátku vzácný kámen, s výrůstkem hned bude ámen. Líčko tvé bude bezvadné, bradavka zčerná a odpadne. Jak ty jsi účinný lápisy. Povězme si nyní o Cimrmanově hudebně pedagogickém působení na Krajvichově škole ve Lidlí. Cimrman si tu vypracoval řadu cenných pedagogických zásad. Tak zvláštní pozornost věnoval už přijímání nových žáků. Za nejdůležitější považoval dohodnout s rodiči finanční stránku věcí. Zde doporučoval Cimrman jednu ze svých nejosvědčenějších metod. Bylo by chybou stanovit nepřipraveným rodičům rovnou nějakou sumu. Pracuje-li například žákův otec v kamenolomu, kde dostane za hodinu několik krejcarů, bude se mu zdát honorář učitele hudby přemrštěný. Já proto volím tento citlivý postup. Vtisknu novému žáku do ruky nástroj a řeknu hrej. Na tato slova zaplaví dítě pokoj drásavými zvuky. Ponechám je tomuto počínání 15 minut. Pak se obrátím k rodičům a řeknu. Uplynula čtvrtina hodiny. Nuže, a toto já budu poslouchat ještě dalších 45 minut. Co byste říkali takové půl zlatce za hodinu? Nestalo se mi ještě, že bych se po takovéto přípravě s rodiči nedohodl. První zásadou praktické organizace výuky bylo u Cimrmana takzvané překrývání hodin. Každý žák byl povinen dostavit se na lekci půl hodiny předem. To mělo svůj význam. Umožňují tím žákům, aby si před hodinou odpočali. Neměli by ovšem vysloveně zahálet. U mne se nějaká ta práce vždycky najde. Umíjí nádobí, utřou prach, přinesou uhlí, vyčistí boty, vynesou popel a očistí kontakty Vanderpostova generátoru. Uvedená zásada měla také vliv na to, v kterou denní dobu žákovi hodinu přidělit.
Podle Cimrmana bylo by jistě chybou zvát žáka zručného v mytí nádobí jindy než po obědě. A tak žáci topiči chodili brzo ráno, po nich utěrači prachu a k večeru popeláři. Čističi kontaktů Vanderpostova generátoru mohli přijít kdykoliv a byli tedy pohyblivou jednotkou rozvrhu. Dále si Cimrman ve své škole jasně odpověděl i na otázku, zda používat tělesných trestů. Pokušení stáhnout na žáka ruku je, jak známo, nejsilnější při hodinách houslové hry, kdy učiteli stěžuje sebeovládání smyčec. Cimrman spočítal, kolik bylo zlomeno smyčců ve známé Titlbachově hudební škole za jediný rok. 67 houslových a 4 kontrabasové. A tak Cimrman učitelům hudby volá. Kolegové, smyčec není bicí nástroj. Sám tuto zásadu důsledně dodržuje a v prvním roce výuky jeho žáci nedostanou smyčec vůbec do ruky. Málo kdo ví, že tuto Cimrmanovu zásadu velice ocenil jeho přítel, senzitivní Petr Ilič Čajkovský. A že věnoval při návštěvě Vídně žákům prvního ročníku třetí větu své čtvrté symfonie. Jistě ji všichni znáte. My si pustíme pro zajímavost úryvek ze zkoušky České filharmonie, při níž došlo k nedorozumění mezi dirigentem a jedním z houslistů. Jemuž se zdálo pizzicato příliš dlouhé a sáhl po smyčce. Prosím nahrávku. Teprve ve druhém roce výuky, kdy žák už hru ovládá natolik, že ho není třeba bít, odemyká Cimrman slavnostně trezor a vydává žákům smyčce. Cimrmanovi bylo často vytýkáno, že se při vyučovacích hodinách věnoval jiné práci, jako jsou například zkoušky různých motorů, kovářské práce, práce s cirkulární pilou a podobně. Vídeňský cimrmanolog profesor Fiedler z toho vysoudil, že Cimrman je objevitelem takzvané konkrétní hudby. Uvádí dokonce jednu rozkošnou podrobnost, že k polkám prý spouštěl Cimrman motor dvoutaktní, kdežto k tanku startoval čtyřtakt. Dovolíte, pane kolego, malou řečnickou otázku? Pane profesore Fiedlere, jaké motory podle vás startoval Cimrman asi k valčíkům? Pokračujte. Důvod, proč se tak Cimrman choval, byl jiný. I to byla totiž součást jeho pedagogického systému. Cimrman tak připravoval své žáky na účinkování ve velkých hudebních tělesech, kde se hudebník sám neslyší. Jeho odchovanci získali také značný věhlas. Za zmínku stojí příhoda, kterou našel kolega Smoljak v nedávno vyšlých vzpomínkách dirigenta Drážďanské filharmonie Oskara Umlaufa. Studovali jsme Beethovenovu symfonii číslo 2 D-dur. Pozoroval jsem, že se mi jeden flétnista s orchestrem rozchází. S údivem jsem zjistil, že hraje jinou skladbu. Shodou okolností se mu na pult připletla sice také symfonie číslo 2 D-dur, jenže od Johannesa Brahmse. Pozoruhodné bylo, že ji hrál naprosto přesně, aniž ho orchestr sebeméně rušil. Skončili jsme první větu. Beethovenová je poněkud kratší.
teprve za hodnou chvíli dohrál svůj part i flétnista. Všichni nechápavě poslouchali a čekali, co tomu řeknu. Neřekl jsem nic, pouze jsem flétnistovi podal správný part. Byl to typický představitel Cimrmanovi cirkulár šůle. Cimrmanovi žáci si v posledním ročníku troufli i na útvar tak náročný, jakým je opera. Například v roce 1895 nastudoval Cimrman s absolventy vlastní jednoaktovou operu V chaloupky stínu. Je veliká škoda, že se nám z tohoto úsměvného dílka zachovalo jenom libreto. Hudební part se nám dodnes nepodařilo nalézt. Až na závěrečný akord, který si Cimrman tuškou načetl za poslední slova libreta. I když nebývá zvykem inscenovat operu bez hudby, my se domníváme, že kvalita tohoto Cimrmanova libreta nás k tomu plně opravňuje. Prosím, páni kolegy. Kdybyste dovolil, pane kolego, já myslím, že na tomhle místě by zase neškodila malá anekdota. Totiž prvnímu provedení opery V chaloupky stínu byl přítomen i ředitel vídeňské Staatsoper Karl Wittner. Jo? A jo, Wingl. Já vím, já to vždycky nespletu. Kurt Wingl. A toho se týká právě následující anekdota. To bylo tak. Cimrman si jednou zašel do radničního sklípku a dobrou půl hodinu čekal na obsluhujícího číšníka. A v tom, co čert nechtěl, otevřely se dveře a v nich se objevil právě Kurt Wingl a mířil si to ke stolu vedle Cimrmana, kde měl takové své vyhrazené místo. Znáte to, že takový štamka smarický své vyhrazené místo. A sotva usedl, už měl před sebou dobře napíněný půl litr piva. Cimrman se na něj nejdřív tak smutně podíval a potom zahlaholil na celý lokál větu. Sotva přijde, Wingl, už je tady Pingl. Tak to jen tak pro obeselí. Řeším vám osoby a obsazení. Soused Díra, Pavel Vondruška. První soused Jaroslav Weigl, bas bariton. Druhý soused Oldřich Unger, bas. Třetí soused Ladislav Smoljak, tenor. Čtvrtý soused Jaroslav Pozáb, soprán. Hej hola, sousede. Hej hola. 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 Hej hola, sousede. Hej hola, hej hola, hej hola. Zdá se, že mě někdo volá. Kdo to může být? Kdo mě tady ruší a nedá mi klid, když jdu domů snůší? Kdo to může být? Není to snad Pěnkavice? Chacha, chacha. Nebo zvonek ze zvonice. Chacha, chacha. Raději se rozhlédnu, kolem sebe pohlédnu. Raději se rozhlédne, kolem sebe, kolem sebe, kolem sebe pohlédne. To jsem se lek a zastyděl, že jsem vás hnedle neviděl. Já se tu plahočím, žízní snad zhynu. Vy si tu sedíte v chaloupky stínu. V chaloupky stínu, dobře. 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 Nám. Pověz, Jiro,
kde jsi byl a jak jsi tam pořídil. Byl jsem ve městě, porozhlédnout se po nějaké nevěstě. Hleďme ho! Vyšel jsem hned za rozbřesku. Hleďme ho! Zvolil jsem si mezi poli stezku. Hleďme ho! Aj kroky. Ne, to vzletěl skřivánek. A zpívá, zpívá, až to v srdci hraje. Hlásej, ptáčku, hlásej. Hlásej, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Aj, dobrý den. Z trávy kvítek raný vstal, jitra září políben. Aj, políben. Jásej, zpívej, jásej, skřivánku. Pozdrav, růže, červánku. Jásej, zpívej. Jásej, zpívej. Jásej, jásej. Tož nevěstu si hledal, povídáš. Pak nám tedy pověz, kde jí máš. Chodil jsem po náměstí, neměl jsem žádné štěstí. Ženských tam bylo jako fůle včel, tu, co jsem hledal, jsem však nenašel. Jaká by byla dle tvého gusta? Maličká, dlouhá, tenká či tlustá? Hledal jsem nevěstu s holou zadnicí, která by nezhrdla chudou světnicí. Pověz, Jíro, na mou duši, proč jsi hledal ženu s nůší? V nůši mám, sousede, deku na přikrytí, abych ji nevedl s nahou řití. Ženy se ti zachtělo, Jíro, k čemu? Není ti lépe samotnému? Domek by mi vysmíčila. Ženuška ta moje milá. Což bys to sám nesvedl? Vysmíči ti. S tím si umím poradit ti, zamésti a vymést smetí. Kdo by mi však rodil děti? Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Děti, jak známo, vznikají, když se dva mají rádi. Smysl pro pořádek však nemají. Vysmíčený domek ti zase zanezádí. Pravdu máš. Já pravdu mám. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody. Karty mastit. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody. Karty mastit. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody. Karty mastit. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslím. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslím. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Ej, kuku!
Vážení přátelé, do druhé poloviny našeho osvětového večera nastupujeme, jak sami vidíte, poněkud oslabení. Profesor Vondruška byl někam náhle telefonicky odvolán, takže jeho referát převezme pan profesor Smoljak. Aniž bych chtěl na kolegu Vondrušku nějak nasazovat, myslím si, že jeho odchodem se vše značně urychlí. Prosím. Tak jak vidím, profesor Vondruška chce začínat jako vždycky od nákresu. Já myslím, že bychom to... No skočte to. Ne, není třeba, já jsem si to zařídil a můžu pokračovat sám. Pane Žíre, kdybyste byl tak laskav a pomohl mi rozvinout tyto nákresy, třeba tam na ten řebíček. Stejně si myslím, že si ze mě jenom někdo vystřelil. Tak, vážení přátelé, já jsem si tu na začátek připravil takové dva nákresy. A hned vám položím otázku. Co myslíte, že to je? Patrně nevíte. Však je to také objev teprve rok starý. Loni na podzim byl totiž rakouský cimrmanolog profesor Fiedler upozorněn stavebným inženýrem Karlem Wittnerem. To je ten, co jsem si ho splet s tím Minklem. Který byl upozorněn tímto stavebním inženýrem na záhadné zařízení, které objevil při demolici starého domu na jižním okraji Vídně. Jednalo se o rozměrnou skříň vážící 12 centů. Namátkový vrt do stěny skříně odhalil, že její plášť je vyplněn pískem a africkou travou. Dveře s trezorovým pákovým uzávěrem zvenčí sváděly k domněnce, že se jedná o nedobytnou pokladnu. Avšak ta by musela mít i zavírání na klíč a těžko by mohla být ze dřeva, že? Protože zařízení bylo opatřeno mosazním výrobním štítkem s nápisem J. Zimmermann 1893, požádal inženýr Wittner o pomoc vídeňského cimrmanologa. Profesor Fiedler došel k názoru, že kabina je klozetem a že původně stála obráceně, když si to představíte, stropním otvorem dolů k odpadové rouře. Teprve později jednoznačně určil skříň jako telefonní budku. No, profesoru Fiedlerovi přitom vůbec nevadilo, že uživatel této telefonní budky mohl být náhodným kolemjdoucím kdykoliv v kabině zavřen a nemohl by se dostat bez cizí pomoci ven, protože uvnitř žádná klika není. A k čemu má telefonní budka takovouto rouru? Snad proto, aby mohl zamčený nešťastník volat o pomoc, ne? Zkrátka, abychom zabránili vršení dalších nesmyslů, rozjeli jsme se okamžitě do Vídně. Jakmile jsme v rakouském poštovním muzeu kabinu spatřili, okamžitě jsme ji dali převést z poštovního muzea do muzea hudby. Věděli jsme totiž hned, oč se jedná. Přečtěme si předmluvu k prvnímu sešitu Cimrmanovy houslové školy, kdybyste byl tak laskav. Hra houslová ve svých počátcích je obtížná nejen pro žáka samého, nýbrž i pro jeho okolí. Prostou metodou statistickou jsem zjistil, že rodiče, pěstouni, kteří dali své dítě učit hře houslové, umírají v průměru o 3 léta dříve, než rodiče, pěstouni, kteří dali své děti učit na jiný nástroj a o 5 let dříve než rodiče, pěstouni, kteří svým dětem hudební vzdělání vůbec neposkytli.
nepříznivé účinky prvních začátečnických smyků na nervový organismus rodičů, pěstounů, dají se však odstranit. Za částku pouhých 20 zlatých lze ode mne obdržeti novinku mnou patentovanou, která nepříznivé účinky hry houslové na okolí zcela odstraní. Jedná se o mou kabinu pro začínající houslisty. Ano, děkuji. Nyní, kdybyste byl laskav, pane Šíre, a rozvinul druhý náčrt. Ano. A my si nyní popíšeme toto Cimrmanovo zařízení, kdybyste mi byl laskavě nápomocen ukazovátkem při mém výkladu. Děkuji. Tak, žák vstoupil s nástrojem do kabiny. Rodič za ním zavřel dveře a dal pákový uzávěr 3 do polohy zavřeno. Zároveň vypínačem 6A rozsvítil žárovku 6. Žák si dal na pultík 5 noty a mohl cvičit. Stěnami izolovanými pískem a africkou travou 10. Ano, tam v tom rohu ten flek, to je řez. Nepronikl ven žádný zvuk. Ten byl odváděn zvukovodem 9 do světlíku. Zvukovod sloužil současně jako vzduchovod. No. A chránil žáka před udušením. Síto 2 zabraňovalo vnikání hmyzu do kabiny. Chtěli se rodič přesvědčit, jak dítě cvičí, vytáhl z trychtýřovitého sluchátka tlumící zátku 8A a přiložil hadičku kontrolního poslechu 8 k uchu 13. Ne, tam není. Promiňte, ono tam není, já jsem se splet. Jestliže dítě naopak potřebovalo cokoliv zvenčí, použilo tlačítka 1, které ovládalo elektrický zvonek 4 na vnější stěně kabiny. Jestliže se rodič domníval, že dítě lekci z notového sešitu již zvládlo, zhasnul vypínačem 6A světlo 6, ano, a žák musel hrát z paměti. Abyste měli představu, jak Cimrmanův patent fungoval, profesor Smoljak ve Vídeňskému muzeu hudby vstoupil do kabiny s houslemi a my jsme si jeho hru natočili na magnetofonový pásek. Poslechněte si nejdříve snímek při dveřích otevřených. Tatáž hra při dveřích zavřených.
dokonalé, že? Cimrmanovi, kabiny pro začínající... Děkuji, stačí, můžete stáhnout. Cimrmanovi kabiny pro začínající houslisty upadly na čas v zapomenutí, když byla jejich výroba v roce 1914 zastavena v důsledku přerušení obchodních styků s Afrikou. V současné době uvažuje o obnovení výroby národní podnik Amáty Kráslice. Novinkou je nejen vylehčení konstrukce z polystyrenu, ale i pro optickou kontrolu žáka takzvané Vondruškovo kukátko. Děkuji profesoru Vondruškovi. Tím jsme vlastně uzavřeli pojednání o Cimrmanově činnosti na Krajbichově hudební škole ve Vídni a můžeme teď sledovat jeho stopy na půdě české. Současná móda kupovat staré mlýny a měnit je v letoviska přinesla sebou milý objev. Mezi harampádím na mlýnských půdách nacházejí noví majitelé málem zapomenutou knížečku Járy Cimrmana mlynářovým dětem průvodce světem. V této knížce nalézáme soubor nejlepších mistrových prací z oblasti tvorby písňové. Většina písní se zpívala na melodii české lidové písně Nevdávej se, má panenko. Tento sborníček roznášeli po mlýnech krajánci. Za noclech a za dobré přijetí darovali mlynářovým dětem písně, které neměly jen vysokou hodnotu uměleckou, ale sloužily zároveň jako praktický průvodce životem. Vezměme ku příkladu píseň upozorňující děti na nebezpečí mlýnského kola a moučného prachu. Mlýnské kolo není hračka, zvláště je-li v chodu, nebo jste se na lopatkách, utrpíte škodu. Kdo si hraje v žitné mouce, na plicích má stíny, ten, kdo běhá po palouce, nemá souchotiny. Voda, to byl živel, který lidem ze mlýna dával život. Ale někdy jej i bral. Poslyšte, jak Cimrman vtipně radí v případě záchrany tonoucího v písni Nad náhonem. Slyšíme-li nad náhonem zavolání pomoc, do vody se vrhnem honem, ať je den nebo noc. Ale pozor, neplavci, ať zůstanou na hrázi, s těmi bývá při záchraně přemnoho nesnází. Mlynářské děti, to byly děti žijící mnohdy celé kilometry od civilizace. Zdravověda byla pro ně španělskou dědinou. V letech 1901 až 2 působil Cimrman na Pelhřimovsku jako kočovný dentista. Když zastavil se svou přenosnou šlapací zubní vrtačkou na dvorku mlýna či jiné samoty a oznámil zběhnuvším se dětem, že ani nedrátuje hrnce, ani nebrousí nože, nýbrž, že vrtá zuby, stávalo se mu, že se mu děti rozutekly do lesů. I těchto svých zkušeností v písňové tvorbě pro mlynářské děti využívá. Zde už jen texty. Nebojte se. Nebojte se u dentisty,
je-li jeho pohyb jistý, je-li ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Jiná píseň je věnována Cimrmanovu příteli Kalistovi, autoru jedné z prvních českých nerezavějících zubních protéz s wolframovou přítlačnou pružinkou. Tak dlouho Vojta. Tak dlouho Vojta mlsal karamely, až mu všechny zuby spráchnivěly. Novému dělá pan Kalista zručný to český dentista. Zásluhou této protézy kouše za Vojta hovězí. Pohublý chlapec záhy se spraví, dentistu Kalistu z dálky už zdraví. Stojí za povšimnutí, že Cimrman dentistu nijak neidealizuje. On ho vidí v celé jeho složitosti. A ačkoliv poput k napsání písní mu dala jeho zubařská výdělečná činnost, vždy kdykoliv by mohlo dojít k rozporu mezi zájmem obchodním a uměleckým, drží Cimrman živnostníka v sobě na úzdě. A ačkoliv je zubní kas jeho spojencem, neváhá Cimrman vytáhnout do boje proti němu v písni s mohutným preventivním nábojem. Ejhle, to je novina. Mlynářovic Vojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem. Tak dopadne každý, kdo se lípe v zubech hřebíkem. Děkuji. A dostáváme se, milí přátelé, k vrcholu Cimrmanovy hudební dráhy, k jeho opeře Panama. Prosím pana kolegu Smoljaka, aby se laskavě ujal slova, a někteří z nás se nyní půjdou do zákulisí převléknout v závěrečné zpěvovře. Pohnutkou k záměru zkomponovat mohutné operní dílo Panama byl Cimrmanovi příklad slavného italského skladatele Giuseppe Verdiho, který k otevření Suezského průplavu složil operu Aida. Na rozdíl od Verdiho nechtěl být Cimrman pouze autorem zahajovací opery, nýbrž i projektu panamského průplavu samotného. V roce 1894 píše dopis francouzskému inženýru Lesepsovi, který v letech 1879 až 88 začal již průplav budovat, ale jemuž byla vládou Spojených států další práce na průplavu znemožněna. Cimrman počítal s tím, že vedení prací po Lesepsovi převezme. Měl totiž ve Spojených státech řadu vlivných známých, kteří se mu v dopisech často zmiňovali o tom, že se na ně může kdykoliv obrátit, kdyby cokoliv potřeboval. Byl to například George Kulikovský, vyhlášený washingtonský cukrář, nebo Jim Hronek, podnikavý obchodní cestující s pánskými vestami obchodního domu Westinghouse. Proto se Cimrman rozhodl napsat inženýru Lesepsovi dopis. Milý pane inženýre, píše. Lajky ponechme v iluzi, že stavba průplavu vyžaduje geniální mozek. My oba přece víme, že nejde o víc, než o veliký rigol. Jehož praktickou projekční stránku obstarají dva inženýři s dostatečným množstvím kolíků a s patřičně dlouhou šňůrou. Na tuto práci jsem již domluven s inženýrem Starkem a inženýrem Mikotou. Oba jsou zdatnými chodci a inženýr Mikota, známý průkopník skautingu, je navíc schopen udělat si kolík v přírodě své pomocí.
Oba pánové se již dohodli, kdo na které straně bude kolíkovat, a trénují práci mezi Prahou a Hradcem Králové. Jejich vzdálenost šíři panamské úžiny zhruba odpovídá. Tím je projekt průplavu v podstatě hotov. Opravdovou technickou invenci vyžadují problémy sekundární, totiž ubytování, doprava, strava, hygiena a nářadí 300 tisíc kopáčů. S nimiž pro Panamu počítám. Nářadí jsem rozvrhl takto. 100 tisíc trakařů, 100 tisíc lopat a 100 tisíc krumpáčů. 4 rezervní. Hlavním problémem bude hygiena. Tak velké množství kopáčů ponecháno po hygienické stránce bez usměrnění je schopnost devastovat denně 4 hektary krajiny. Proto budou po obou stranách průplavu vytyčeny pásy v šíři 50 metrů, takzvané fekál zóny. Po jejich zaorání vzniknou po obou stranách okrasné květinové pásy. Tolik tedy pro vaši informaci. Sám bych vás prosil, zda byste mi nemohl podat zprávu o tom, kam až jste se s výkopem dostal a jak hluboko jste šel. Velmi by mi to usnadnilo kalkulaci a inženýrům Stárkovi a Mikotovi bych mohl přesně říci, kde mají vystoupit. Dovolte mi pozdravit vás veršem, ostatní si řeknem, až tuší přetnem. Váš Jára Cimrman. Pokud jde o operní zpracování panamského průplavu, všimneme si jenom poslední dramaticky vypjaté scény. Stavba panamského průplavu je před dokončením. Mexický kopáč Fernández Baraba, předák první pracovní čety, naposledy máchne krumpáčem a vody dvou oceánů se s mohutným zašuměním spojí. Jásot 10 000 pracujících se nese nad kanálem. Jen tak na okraj, tato scéna měla být nejmasovějším výjevem v dějinách opery vůbec. Mělo v ní vystoupit 7 000 statistů, nejpilnějších kopáčů. Zimmermann počítal právě s tím, že příslib účinkování v opeře pozvedne pracovní morálku, a to zejména u líných italských čet. Projekt panamského průplavu zaslal Zimmermann do Washingtonu a netrpělivě očekával odpověď. Ovšem kancelář Bílého domu mu projekty a plány vrátila s poukazem na to, že práce na průplavu byly již svěřeny americkému inženýru Gethalsovi. Zimmermann americké vládě obratem sděluje, že kromě projektu průplavu zpracoval i slavnostní operu k jeho otevření a že je teď zhola nemožné nahradit v již dokončené opeře ústřední postavu stavitele Zimmermana nějakým stavitelem jiným. Dokládá to například ukázkami z libreta. Tak srovnání rýmů z prvního dějství opery dopadá takto. Původní Zimmermanova verze zněla: kanál velký na mysli ti tane, vyslov se jasně, Zimmermane. A verze navrhovaná americkou vládou. Kanál velký na mysli ti tane, vyslov se jasně, Gethalsi. Ačkoliv,
tedy každému musí být zřejmé, že změna osoby stavitele by znamenala úplnou destrukci rýmového aparátu díla. Zůstávají americké úřady k Cimrmanovým vývodům hluché. Marně chodí do Bílého domu cukrář Kulikovský z India. Panamský průplav přece nakonec dokončuje Goethals. Avšak Cimrman zasazuje vládě USA morální políček. Na sjezdu abiturientů vídeňské reálky prohlašuje, že souhlas k veřejnému provozování opery Panama nikdy nedá. A svůj slib. Operu Panama tedy uvést nemůžeme. Ale o požitek z operního díla ošizení nebudete. Ano, přátelé, chvíle, kdy zazní první tóny Cimrmanovy jednoaktové opery Úspěch českého inženýra v Indii se přiblížila. Děj opery vám vyprávět nebudu. Cimrman soudil, že autor, který není schopen napsat operu tak, aby divák poznal přímo z jeviště, o čem pojednává a musí si vypomáhat rozdáváním letáků s obsahem opery, že takový autor za mnoho nestojí. Ději Cimrmanovy opery bude každý z vás rozumět. Pokud se ovšem budete chovat ukázněně a ve vlastním zájmu potlačíte projevy nadšení. Nám se totiž často stává, že diváci celou operu protleskají. Jedné skupině diváků se líbí árie plukovníka Kolonela. Jiná je stržena heroickou postavou českého inženýra Vaňka. Jinou uchvátí pěvecký výkon představitele indického plantážníka Krišny. A tak se potlesk přelévá z jednoho kouta sálu do druhého a vlastní dílo v něm prakticky zaniká. Proto jsme se rozhodli, že napříště budeme dávat publiku znamení, kdy má tleskat. Poznáte to snadno, já budu sedět tamhle u klavíru a vždycky vám pokynu, a až aspoň v tom už jednou bude pořádek. Také bych nerad, aby došlo zase k jinému extrému, totiž k projevům nenávisti vůči německému inženýru Wagnerovi. Pravda, inženýr Wagner je postavou negativní, ale za to jeho představitel, kolega Vozáb, nemůže. On musí hrát roli tak, aby působil odpudivě, ale jinak v soukromém životě je to člověk nesmírně laskavý a dobrosrdečný. No, nech tedy na závěr naší dnešní besedy o Cimrmanově činnosti hudební zazní toto jeho rozsahem malé, ale významem velké operní dílo. Thank you.
ať skoná, teď zhyneš sloní tlapou. Zadržte toho slona. Přichází plukovník s mapou. Jsem britský guvernér, plukovník, kolonel, co pak se tady děje? Jste tento Němec, podvésti mě chtěl, a teď se právě chvěje. Das ist nur die erste Phase. Každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze, každý podvod přijde draze. Tak moment, Vendýr, když se hádáme, když se pamerem, poradíme se s guvernérem, když je zmáváte, když je mela, zavolejte kolonela, plukovník kolonel. Bílý šortka řekne, kud řekne vel, a vše je all right. Plukovník kolonel, bílý šortka zapálí si palmel, a vše je all right. Na plantáži slunce práží, zvedne často vzpoura vzmíká, nechcete-li tuto zažít, zavolejte plukovníka, plukovník kolonel. Bílý šortka řekne, kud řekne vel, a vše je all right. Plukovník kolonel, bílý šortka zapálí si pamál, a vše je all right. Plukovník kolonel, bílý šortka řekne, kud řekne vel, a vše je all right. Plukovník kolonel, bílý šortka zapálí si pamál, a vše je all right. A nyní oč tu běží, proč ten člověk tady stojí? Ich bin Ingenieur Wagner. Und diese Maschine ist Diffuser. A kde je ten cukr? Das ist nur die erste Phase. Povolal jsem ho z Berlína, vybudoval jsem vlečku, a tahle jeho mašina vyrábí jenom břečku, břečku, břečku. Das ist nur die erste Phase. Eine komplette Zuckerfabrik ist noch nicht fertig. Ach, der jeden Zucker. Das ist nur die erste Phase. Narošťujte se, please. Jen kdybyste si líz. To přece není cukr. Tiše, tiše, přátelé, já slyším tóny veselé. Andulko šafářová, husičky nebažová. Andulko šafářová, husičky nemáš doma. Husi jsou věčné dě, Andulko, výčen je.
sem spěchá, kdo to sem míří, tako přec chodí čeští inžení. Přeji vám dobrý den ve spole, ve spole. Jeste chleb z nahačky od kole. Jsem čestný inženýr Váhaněk od firmy Kolber a Dáhaněk. Tak, to je výborné. Tak, to je výborné. Tak, to je výborné. Je nám třeba rady odborné. Mělám třeba rady odborné. Jaké jedná se téma, mohl bych vidět i šéma. Kde pak šéma, to on nemá. Kdybyste na to laskavě mrkl, mělo to vyrábět cukr. Posaďte se, jak je v Praze. Sednu si, jsem znaven chůzí. Co nového v Praze, Kolben a Daněk provedli fúzi. Jsme teď jedna velká fabrika a konkurence naříká. V českém monopoli na koleno Němce skoří. Na koleno, na koleno. Ein echter Zuckerfachmann.
mein Chef ist Fabrikant Bachmann. Das ist eine seriöse Firma. Pánové, jen tak mezi náma štyrma, nemám nikterak v úmyslu hanobit pověst německého průmyslu. Já sám mám od Zeise kukr, Cetelinša, dobrý cukr. Pošlete hned Němce domů, svěřte práci, víte komu. Pověz, pověz, komu, komu? Vem. Zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. České matičky, šroubky, hřebíčky, slávu české práce šíří. České matičky, šroubky, hřebíčky, slávu české práce šíří. Například Novým Jorkem, lidi padají tam horkem, mně to nedá žádnou práci zařídit jim ventilaci. Jdu například Reykjavíkem, květ se zimou je tam zvykem, mně to nedá žádnou práci, stavím kamna nasýpací. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. České matičky, šrouby, hřebíčky, slávu české práce šíří. Jdu například Budapeští, malý Maďar matce vřeští, mně to nedá žádnou práci, tu máš kočár pérovací. V kterémkoliv cizím kraji český fortel dobře znají, nám to nedá žádnou práci, my Češi jsme kabrňáci. Chytré hlavičky, chytrý inženýr Wagner, zlaté mašiny z difuzor, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři. Já si snurdy jerste fáze, české matičky, šrouky, hřebíčky, slav české práce šíří. A je komplete cukru fabriky z Nohlíč fertig.
Vidím, že jste ten pravý, Indie vás mými ústy zdraví. Máte-li sebou ty české matičky, české šroubky a hřebíčky, a máte-li sebou ty zlaté ručičky, dejte se do té prácičky. Už aby tady byl ten cukr, už aby tady byl ten cukr. Dosti řečí, stop your talking, rával Bindi. Nevím, proč tak basírujete na tom cukru. Náš modřanský cukrovar vám ho dodá, kolik chcete. A cukr dlouhým transportem netrpí. Co však vám dodávat nemůžeme, protože současný stav chladicích zařízení je nedostačující. To je tohle. Co to je? Ochutnejte. Je to nápoj zvláštní chuti, loknouti mě znovu nutí. Lokněte si, ale pádně, nechte mi tam aspoň rádně. Cítím ve mně krev jak kolota. Bože, bože, to je dobrota. Co je to za nektar, o brámo, višno, šivo? Právě jste pili. Co to bylo, co to bylo? České pivo. Gott mit uns. Nur Bier. Es ist Schluss für mich hier. Odjedeš hned prvním vlakem. Ich muss mein Pfiffflammen backen. Abys Krišle neutrpěl ztrátu, já malou úpravou tohoto aparátu zvednu tvé životní nivo, budeme vařit ti pivo. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. V povodí Indu a Gangu jediný jsem v tomto rangu. Postavíme pivovar tomu dílu zdar, zdar, zdar. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Radujte se, Indové, nastávají dny nové. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Pivo dodá síly, Plzeň zdraví dýlí. Ještě než spustíme výrobu nektaru, kolik máš přibližně té třtiny hektaru? Vím to přesně, je jich děsně. Budeš teď museti nechat třtiny, z Čech jsem ti přinesl.
říkali, není to ječmen. Poslyšte, příteli, není to ječmen. Zas je šli těchto zrnek 20. Za měsíce z pytle budeš vracet. Za půl roku budou v pytlu kopy. Tohle tropí své vegetací tropy. Si ječmene, si tady zahatím jediný, budeš nejbohatší sedlák z dědiny. Sotva z tvého piva jindy upím, zahrnou tě mi miliony rupií. Ne tak nahlas, raději tence, všude kolem číhá konkurence, až za humna lezou mi. Slyšíte je, chrapouny? Těžko utají, už to letí po kraji. Indičtí sedláci, vychytralí ptáci, indičtí sedláci, skákaty, skákaty, než si to srovnají pod turbanem, cílem mi dávno stane, jenže tvá práce nebyla marná, z tohoto kotle bude dobrá varna. Zde dám kotel vystírací, zde dám kotel rvutovácí, kdežto kotel platinový postavíme zcela nový. Narodit Čechem.